Dobrý ráno, teda pro mě už odpoledne, je 14.36, stával jsem v 11, plánoval jsem se rovnou najet, ale té době teďka hraju CSko. A za pár minut, až dohraju komplet, tak půjdeme s kámošem, jmenuje se Honza, do města. A tam mám něco, budu točit záběry, je to kámoš, kterým točíme na společný kanál na Sluníčka TV, ten kanál máte v popisku. A hraju s rusákama, který dává fake info a prohrává 2-7, takže tak. No Azus. Má tam rage, Azus se mám potom, takže zatím čau čau. Ok, já už jdu. Je 33, já mám zrasa 40, tak stíhám, takže jdu. No, čo zraseš? Na cestě. A kde seš přesně? What the fuck, co děláš na poli, halo? No přes pole. Co děláš na poli, kurva? No jdu přes něj. Jsi dement. Máme sraz tam, jak je devítka, jak je v centru mu devítka, jenom devítkou, takže máme sraz tam, jo? Co říkáš? Máme sraz tam, jak je devítka, zastávka devítky. Jo? Jo, tak si se jdem tam, protože jedem devítkou, vole. Ona jede ve 47, chápeš? Prostě jenom devítko, máme sraz na tý zastávce, čau. Centra devítky. Ano, přesně tak. Tak to je dobrý. No dobrý, tak... Ale musím přecházet tu za stranou hlavní. No přesně, vidíš to, tak se jenom tam, já jsem úplňáče. Jo. Tak zatím čus. Bezdár. Dobrý. Lorda. Dobrý. Tak jsem to správně, hej, ulubery! Ulubery! Ty máš to! Co jsem? Lerda! Uryku! To je čest. Jo. Nedělá. Jo, určitě. Tak to pak se má se moc bavit nechce. Ta píče, já nechci opřít. Ta lurda. Já mám nápad. Už vlastně stát. To je Lurik. Právě jsem si uvědomil, že nemám zastříhaný včerejší vlog, který má vyjít za pár hodin. Je jsem na 13. A za necelý 2 hodiny má vyjít další vlog a nemám zastříhaný, takže jediné, co jdu dělat, to je dostříhat. Ale já se tak všechno, takže až budu stříhat, tak budu stříhat tenhle vlog. Potom budu hrát CSko a spát, takže to je všechno. To já se sám učím, uvidíme se zítra. Doufám, že jste si to video trošku užili. A zatím čus.